Takže ahoj a omlouvám se za to, že videjko, jak probíhal náš štědrý den, vychází až dnes. Měla jsem moc čas, byly ty rodiny návštěvy, babička, děda druhý, potom jezdit k tetě, ke strejdovi a tak jsem to nestíhala a omlouvám se, mám. Zítra nejspíš vydám to, co jsem dostala k Vánocům, protože nemáme moc času a pak bude určitě něco jakože ohledně nového roku a tak nějak. Takže jdeme na to a začneme ránem. Takže jsem prostě vstala a nasnídala jsem s cukrovým, jako snad všichni. Pak jsem se koukala na různé pohádky, pak jsme měli menší oběd. Já jsem teda neobědvala, protože já nikdy neoběduvám, ale brácha a druhý brácha obědvali, že si vzali třeba rohlík se sýrem a tak nějak. No, tak jsme se pak zase koukali na pohádky, hráli jsme nějaký ty stolní hry s bráchou starším, no a pořád jsme se nějak koukali na tu telku a bylo to pořád stejný. A ten den byl tak dlouhý jako celý rok. Mně to tak připadalo. Bylo to strašný, jak jsem byla nedočkavá. Pak jsme teda konečně jako šli večeřet a tak prostě jsme se najedli. No a samozřejmě můj malý brácha, kterýmu jsou 3 roky, jet strašně dlouho a já už jsem byla nedočkavá, ale museli jsme pořád sedět u stolu, protože odsedávací nemá. No, takže to mě prostě štvalo, že jsme museli sedět, no tak pak konečně dojet, tak jsme šli teda jakože čekat na Ježíška. Já už na něj teda jako osobně nevěřím, jo, ale tak kvůli bráchovi malýmu, jinak někdo už samozřejmě nevěří. No a tak jsme teda jako šli čekat teda jako na Ježíška. Pak jakože jako Ježíšek zazvonil a my jsme šli jakože teda dolů. Tam prostě byly dárky, tak jsme si je rozbalili, já jsem teda jako očekávala takhle dárku, bylo jich dost a jsem za to ráda, protože prostě když vidím, jak třeba některé děti dostávají tak málo dárků, tak mi jako jich líto. No a já jsem jich každopádně dostala prostě tak, jak jsem očekávala, takže dobrý, si myslím. Pak teda přijela babička s dědou, ty druhý ten nepřijeli, ale ty nám pak dali dárky ten další den. Takže jsme dostali ještě dárky od babičky s dědou a taky prostě super dárky, moc mi to vyhovovalo. A tak jsme se teda koukali na Popelku, až odjela babička s dědou, s tátou jsme se koukali a mamka s bráchou nahoře. No a pak prostě to bylo tak, že jsme se jako hráli s těma věcama, co jsme dostali. Já dostala teda jako fakt hodně pečopů, já jsem strašně ráda za to, já se s tím nechci vychloubat, ale jsem strašně ráda za to. Právě tohle bobříka jsem taky dostala, já už ho mám teda podruhý, ale ten jeden má ulomený ocas. Prostě jako má ulomený ocas, takže tak nějak. Mám teda druhýho, tady toho bobříčka z pohlednice, takže dobrý. A ten byl origoš zapálený, že pak měl tu pohlednici u sebe a jsem za to ráda. Další den jsme teda jako jeli k babičce a pak už nějak pořád jsme jezdili někam a nějak to u nás vypadá. No a na Silvestra jdeme ke známým, oni mají holku stejně starou jako já, takže se nám vždycky nasmějeme, jakože často se naštvem, protože ona chodí se mnou na koně a teď dostala k Vánocům teda koně, takže je fakt krásný kůň a jakože jsem u nich už byla často, protože jsme jezdili za Javelkou, to je ten kůň. No, bylo to super. No a tak to je asi všechno, jak to tak nějak u nás vypadá, jakože je to pořád stejný na Vánoce, jakože to tak nějak pořád stejně vypadá a no, já jsem s tím spokojená s těmahle Vánocema a fakt se těším na nový rok a já vám taky přeju šťastný nový rok a určitě ještě bude nějaký video, jako zítra teda vydám to, co jsem dostala k Vánocům a pak nějak vydám nějaký jakože speciál na Silvestra. Tak zatím ahoj, mějte se hezky.